Přijď mezi nás. Děti, nesmíte se nechat pochytat do toho jeho lektvaru, ale... I taťko Šmoulu vystrašil. Tak, dětičky, kde jsou ti ostatní? Pojďte všichni šmoulíci malí, nebojte se. On je někdy i hodný, ten Gargamel. Hlavně, když mu teče do bod a potřebuje pomoc. Tak, děti, proč jste tady dneska za náma šmoulama do Šmoulí vesnice a přišli? No určitě, to je všechno náš Šmoulí les. A kdyby my jsme nechtěli, vy byste nás tady nikdy nenašli. Tak, a my jsme vylezli a dneska jsme se vám přišli ukázat, protože potřebujeme odemknout les. Pan lesa, který ho na podzim zamykal, nás tím pověřil. My ho musíme odemknout. Tak, a zajíčci a lišky a medvědi a všechny zvířátka, které jsme na podzim uspávali, pořád ještě spí. A pan lesa taky spí a my ho musíme i ty zvířátka probudit. A probudíme je veselou písničkou, kterou nám pustí. Ano, Šmoulí DJ. A kdo může, bude tancovat s námi. Trumpetko, hraj! No utíkejte, než vás ten Gargamel chytí. Aby jí nevpadla ta paruka. Já jsem viděla film, ale že tam normálně byla, že musí být svátokář a na pamětě, aby ty na to rozdáto a byl vždycky Na to už jsem starý.
Krásně.